Tak, ahoj lidičky. Ahoj lidičky. Tento stream samozřejmě bude v režii ženy, já tady budu chvilinku, trochu běž, abych vám ukázal vícero naší lásku Sašenku. Nespí, to je výjimka. A dotazáky směřujte na ženu, na Sašenku, kdy vám teda chce ukázat nebo říct ohledně chůvičky, ohledně pásu a hlavně pochstění, já furt teda šíslám, což je neuvěřitelná osud, co se stalo, osud, největší osud, co kdy byl v životě, je to tak, osud? Ano. To. Tak, co funguje? Lenka, moc vás zdravím, taky moc zdravím, všichni moc zdravíme, i Sašenka. Já beru ty kapky CTB a jsou dobrý. No. Kdybyste jako, to jsem si dal kafe. Ahoj Veroniko. Chceš nám Sašenku víc? No, ona takhle teď tady kouká, viď? Ona tady kouká. Uždrží, no, ty teď rozdovádíš a ona bude brečet, no. Tak, lidičky, co u nás novýho? Já doufám, že tady je hodně maminek, který mě poradí. Jsem se objednala poporodní pas. Paní doktorka říkala, že můžu jenom do toho vstoupit? Poporodní pás. Pás, pardon. Žena mi říkala, přišel mě pás poporodní. A já, kdo? Pás. Omlouvám se. Což tak. Tam je hrubka A. Pás. Povídej. Pokud tady chlapům nějak to bude vadit, tak omlouvám se. Žena to ukáže na sobě? Musíte se dívat, jo, ale... Jo, ukážu. Neukážu, ne, tak já ho mám na sobě. No to nevadí. Ne. To je moc. To je moc. Tak každý ví, nebo na Google najde, co to je poporodní pás. Já nevím, já se najdu. Tak jakoby ty ho najdi a to a ukáž. Tady někdo píše. Takže paní doktorka mě říkala, že převážně ho mám nosit na procházky s malou a tak. Ale mně to přijde strašně málo, takže jsem říkala, jestli nemám to jakoby i doma nosit. Jenom třeba dávat na noc nebo tak. Takže pokud tady jsou maminky, které mě poradí, prosím. A má s tím zkušenosti, jak to má fungovat. Tak budu moc ráda. Jinak mám problém s kojením, mám problém s mlékem svým, protože mám ho málo, takže musela jsem střídat vždycky s nutrilonem. Máš tady ten G, tady ten máš? Ukáž. Jo, to je on, to je přesně on. Žena ho má tady na sobě. No, mám teleten a... Právě to je i přímo po císařském řezu. Tohle to máš přímo z té firmy? Nevím jestli, ale... 500 necelých stojí? No, něco, jako jiná firma, ale je to on. Je to ten pas vlastně. Po přirozeném porodu spevňuje břišní stěnu, no, povídej. A teď jsme na to přišli, protože po císařském, no. Řezu zabraňuje vzniku pooperačních chýly. Já mám ten. Šišlám. Dává pocit bezpečí a pomáhá tišit pooperační bolest. Napomáhá k provádění poporodních cvičení, posílení břišních štěn. Radši nemluv, to je hrozný. No, nastanou, děkujeme. Ahoj Anži, jaké používáš plenky pro malou? Používám normální pamperské. Jedničku. Já si myslím, že to jsou může taky ty táta, normální. Táta. Může. Vezmi táta a žena bude odpovídat. A já jsem ticho. Tak. Ale lásko, pěkně. No, pěkně. A ty je hrozně mačka. No, mačka. Taky zmačknu. No. A je možná si ty trvá, ale během celého dne. Já jsem to taky četla, ale říkám, to mě říkala paní doktorka, tak proto se vás ještě ptám. Jestli nosili jste taky jakoby po celý den. Jinak, jak jsem říkala, mám problém s kojením. Mám málo mlíka, takže musím to střídat vždycky s nutrilonem.
zjistila jsem, že když jí dám svoje mlíko, tak ona lásko krásně. Nech nás pejt. A takže takže vlastně ona s Nutrilonem vydrží třeba spát, já nevím, 3 hodiny, v noci vydrží i třeba 4 hodiny, 5 hodin, ale prostě když jí dám to svoje mlíko, tak po hodině, vlastně včera po hodině brečela hlavně na hlavičku, aby měla hlad, jo, takže asi to moje mlíko nebude tak kvalitní, protože to je divné, aby po hodině měla hlad a bych ji musela dokrmovat Nutrilonem. Takže teď ještě to budu řešit s panem pediatrem, doktorem pediatrem. Jdeme tam ještě v pátek, aby nám předepsal vitamin D a zkontrolovat Sašenku. Tereska, po císaři jsem měla také málo mléka, kojila jsem jen 14 dní. No, já tak, já prostě toho mlíka ze sebe nedostanu víc a nejhorší je, že ona, jak je už zvykla na tu lahvičku, takže prso vůbec nechce, protože proč by ho chtěla, proč by se u toho potila, když je to jednoduchý s tou lahvičkou. Takže nevím, teď budu, musím to nějak vyřešit, musím nějak zastavit to mlíko a asi přijdem jenom na ten Nutrilon. Taky jsme s maminkou zjistili, že teď, jak už ji dávám, převážně protože už dneska nedávala jsem vůbec svoje mlíko, tak ona ani nemá průjem a už má, pardon, už má toho vínko jakoby lepší, takže jestli to měla po mlíku, nevím. Takže jsem říkala, nechci rozházet ten žaludeček a asi budu muset přijít na ten Nutrilon. Ahoj Monika Kalousková, taky zdravíme. A každý je taky, já, Čelka Maja, já měla 3 císaře a každý kojení také jen 3 týdny max. Tak aspoň mě trošku uklidněte, že asi nejsem jediná. Mrzí mě to, protože že jo, to kojení je jednoduchý a pohodlnější, no ale bohužel zase trápit ji nechci. Miminka mají blatičko, když jsou... Ano, ale ona to měla úplně takový jako divný, takový vodový, jako jo, už takový jako... Takový divný, prostě. Fakt voda taková... Nevím. A Marketka, ahoj, ke jste krásný, děkujem. Děkujem, dragula, krásnou rodinku. Všem, všem. Ten Aleš, no. Nech nás bej. Nic se hraju. A ona je spokojená u taťky. Pozná tátu. Já si jim dostal hnedka po porodu. Dávají ti rady chlapy? Moc ne. Tak jestli tomu rozumíš, tak budu ráda. Můžeš dát taky nějakou radu? Dělej se kloboučka na kojení. Čím častěji... Čím častěji se kojí, tím více tvoří mlíka, ale někdy to prostě nejde. To chápu, ale prostě to mlíko máme divný. Říkám, že asi vodový nějaký, protože má hlad. Má prostě po hodině hlad. Jo, já mám... Tady ještě někdo odpovídá. Je Pavlínka Bartová. Ahoj Pavlínko, zdravím moc. Sašinka taky. Lenka, jo, já 2 císaře a bohužel... Při prvním jsem vůbec nekojila. Dále, Kalousková Monika Anči, vychovala jsem 4 děti na Nutrilonu a pak Sunáru a jsou zdraví v pohodě, netráp se tím. Ano, taky jsem tady ve vesnici, holky mě říkaly taky, že děti vyrostly na Nutrilonu a nejsou prostě, nebyly nikdy nějak nemocné a tak. Takže... Já si myslím, že fakt jako spíš přijdem na ten Nutrilon, nebudem se trapit v obě dvě, protože taky víte, jako, než člověk musí, že jo, to mlíko dostat ze sebe, pak musíte, až když dáte hodinu spí, prostě a má hlad a zase musíte, nevím jak. Existují nějaké prášky na to.
Takže jestli tam někdo ví ještě, jak zastavit mlíko. Jo, a může krmit i táta, tady píšu. No samozřejmě. Ještě nekrmil, ale budem učit. Až mamka nikam vyrazí, tak prostě bude muset. Já to nedokážu po ní opakovat. Bude si ale žbrat otcovskou dovolenou? Nebude. Tak jako má noční, takže... ne. High five. Ale ona je spokojená nějak. Vzdáty. Táta. Nebojte se, že Sašinka dostane nějakou chorobu od zvířat? Nebojím se, jako, proč bych se bála? Nevím. Tak zvířátka jsou zdraví, jsou očkovaní, jsou očervení, tak nevidím. Zase nechci mít jenom hrozně se o ní bát, aby prostě něco, jako pejska, aby něco... Nechci, já chci, aby měla prostě silnou imunitu. A já si myslím, aby bylo hodně, jak to mám říct, ta péče prostě musí mít silnou imunitu. Stejně s těma pískama tady vyroste, tak jako teď nebudu to nějak omezovat. Chápeš to, Asko? Vidíte, tohle to je naše miminko? Já si myslím, Asko. Proč? Chápeš to, že tohle to je naše miminko? Asko. Hele, to je naše miminko. Ona se pořád hraje s ručičkama a teď je její problém, kdybych ji chtěla zabalit, tak to dělají v porodnici, tak to už nejde, jo. Prostě ona ty ručičky musí prostě mít takhle. Takže říkám z těch jako zvířátek, říkám, nemám strach. Já jsem vyrostla taky se zvířátkama u babičky, byla jsem malá, tak taky tam měla kočky, měla psy a to a... My jsme třeba i chodili, mali děti a brali jsme se rajčata, neumili jsme se prostě děti malí, fakt a snědli jsme, ale my jsme fakt nikdy nebyli nemocní. Nikdy. Ne. Prostě třešně, lezli jsme babičky, třešně trhat, neumytý a fakt žádnou alergii, jako fakt přehnaná péče a to, já si myslím, taky není úplně na pravém místě, jako, že já bych řekla, ne, prostě... Pejska, ne, to, jako je pravda, že oni k ní nechodí, oni jenom, jakoby, mají svoje místo, jo, jenom ten tediček prostě úplně miluje, takže občas přijde a takhle nakukuje, jakoby do hnízdečka, ale jinak ji neublíže, nic si nedělají, takže já chci, aby s nima vyrostla. Víš, pak ještě říct, třeba mě někdo odsoudí, ale to je vaše věc, to je moje, prostě jak to cítím, tak si to prostě. O tom jo, řeknu vlastníko. Ty jména. Já. Jména, faráře. Takže tak. Anči, mám zrovna sešen i tebe, ale dej jsi, pokud máš málo mléka, prsa se stane o sušku, já jsem to dala tak, jako ten Nutrilon vystačí. Jo, jako teď jako normálně tu 90 dá a fakt jako po Nutrilonu nemá hlad. Má hlad jenom po tom mým mlíku. A já jsem to slyšela taky, že se to stáhuje nějakou suškou nebo nějakou plínou, takže asi dneska poprosím mámku, ať mi to stáhne. Ať mi pomůže a uvidíme, no. Snad děkuji za rady. A že hezčí, podívej se, jak se má má. Jak se má Máje, co říká na malo rokáč, nežárlí. Máje se má dobře, ten vždycky žere venku jabka, co popadaly, je spokojený, takže spinka, papa. No a je to tady. A jinak ročinek vůbec nic, ročinek teď leží tady a na sešenku nic nedělá. No čtej, dlík, no. A taky ručinka nechceme omezovat, nechceme ho nechávat prostě odstraňovat někde, aby byl jenom venku, takže takhle ji pouštíme i přes den sem, aby fakt si na ní zvykal. Ale on si vůbec nevšímá. Je pravda, že nenechávám ji s ním tady samotnou, to bych si nedovolila, i kdyby byl nejhodnější pejsek, takže to bych neudělala, protože mám tak velký obsah respekt. Co řekla na Sašenku, ale šlo máma, samozřejmě, že je hezká, jako každá babička a tak.
Jo, neměl bys si teď pusinkovat, když máš aft. No, ty jsi zapomněl. Syne? Tak mi dej. No, pojď. No, pojď. Počkej, já si vemu. Tak. Počkej, Lásko, co děláš? Hlavičku, hlavičku tady. No? Tak. Hlavička, naše hlavička. Co máš? Ty máš hlad? Že jsi papala? Jo, mám hlad. Jsi papala, já jí sundám čepičku. Tak, sundáme čepičku, ať nám není teplo. Tak. Co noční vstávání, jak to dáváte? Já budu číst dotazy, až mě odpovídá. No, tak noční vstávání. Ty je tu blíčka. To jsi mi začala. Já je trošku otevřela. Bolí z ne? Ještě? Bolí z něčeho? Proč? Spadlo nebo co? No, tady na to, no. Noční vstávání, no, občas jako chce pochovat, už ví, pozná moje ruce, já ji vemu, tak musím ji pochovat a spí, dívejte, teď taky spí. Ale jo, vstává, no, občas nechce v noci spát, převážně přes den celý den spí, ale v noci občas mě dává zabrat teď, no. Ale říkáš, že nebyla na procházce a tam spala, nebo ne na procházce? Spí, na procházce vždycky spínká, je spokojená. A tak další věc, moc nezdržuju, další věc, co máme, já jsem křtěna, takže bych si přála pokřtit Sašenku, ale s tím souhlasí, viď? Nevadí mu to, takže už máme domluveno, i máme už kmotra, kmotru jména řekni, tak. Jména. A takže a máme vlastně takovou náhodu. Osud. Osud, protože fakt osud. Jsem to nehledala osud. Podle toho, nedělala jsem podle toho. Ale máme takový osud, že máme Alexandru a ten kněz, co ji bude křtít, tak se jmenuje taky Alexandr. Držím, lásko, držím, neboj. A víte, držím. Taky Alexandr, Alexandr. No jo. Ty jsi z toho nepokladila? Nevíme, ale já jsem ji převlíkala před chvilkou. Prd. No čičičič. Prosím, no, hlavičku, drží to pořád. Já ji držím, no. Tak, no jo. Co běž, běž hlavičku, jdej. Ale je, běž. Takže budem houpat, i když nemám ráda houpat, ale musíme. A takže, teď se nedopověděla. Kněz, Alexander. Alexandr a kmotr bude se jmenovat taky Alexandr. Ty, takže úplně náhoda, že jsem se musela smát, že tak to je prostě nějak nám vyšlo, no. Takže Alexandra, kněz Alexandr a kmotr taky Alexandr. A tatínek, tatínek ženy Alexandr. A můj tatínek taky byl Alexandr. Bohužel zemřel, ale... Já mlíko zastavila tím, že jsem... Vlasko, drž Sašu. Držím. Já mlíko zastala. Jsem postupně stříkávala míň a míň, až se mlíko ztratil, neměla jsem, bude ale nic jinýho. Jsem vůbec... Aha. Takže jako odstříkávat nečasto a jako po delší době asi, ne? Jako třeba, já nevím, já odstříkávám tak, já nevím, po 3 hodinách, po 4, tak asi třeba... Nechávat teď po 5 hodinách a nevím. Už má tady vlasy, tady mají, rostou vlasy a má stejně jako já to má. Má, no. Kotlety, ona bude mít kouty. Má na kučera, kouty. Ahoj Románko. Kouty. Románko, ještě jsem vůbec nezjistila, jak se to dělá ten moderátor. Nevíme. Jedině ty by se zeptal. Koho? Johnnyho, ne? Jo, zkusím. Zeptej se Johnnyho a zeptáme se a já ti dám vědět. Opravdu. S tím aftem nepusinku. Ne, na hlavičku. Je ti podobná Aleši Martin, je. Na hlavičku můžu, na vlasy ne. Líhové zábaly. Aha. Ale nemám ani aft, jako jenom kousnutí do jazyku možná. Protože to není aft, já nevím, já jsem nikde s tím nevěděl. Já jsem jenom si kousnul, já jsem si kousnul do jazyku možná. Možná to lidé není ani a já jsem to mohl kousnout do jazyku jenom. Zdravím rodinko, Aleši, věnuj se vy Sašence a... Naplno a... Je to víc jak bezdomovci. Ano. Prosím tě, neslovnámej moji ženu,
mojí dceru s bezdomovcema. To bychom se tady nerozuměli. Ahoj, to si pak můžeš tady psát tady na tenhle channel. Tady si to píš. Sem si to píš. Tady mi to nepíš ani. Já ti tady něco ukážu, když to nachous. Hele, to se ještě neviděl nikdy v životě. Je dobře pít šalvějovej a neodříkávat všechno. Mucínek, už vědol, hele. Aha. Ten je veliký, já jsem ho málo nepoznala, já jsem se na to, to je... Zdravíme ještě... Bichtolka do Ostravy. Ostrava, zdravíme, Mucínka, zdravíme v Ostravě. Hele. A ten vyrost teda hodně, no, to je ten pro mě ten největší. A ten streamer si rozklikne na PC i třeba jméno, komu ho chce. Aha, takže to mám udělat normálně na počítači. A... A co mi to tam bude? No, aby ty komentáře nebo co odstranilo. A chceš. Hele! Jako je hele. Pravda, hele. Že já si nevšímám těch komentářů. Fotka z Hrádku, lásko. Pardon, hele. Teď se mi objevila. Aha. A ještě vlastně u nás byl Muročka. Jo, Kmotra tady byla. Kmotra, hele, na Hrádku. Hele. Ještě v Břišku, no. Jak to dlouho tohle? Ty jo, to bylo kdy? Chápeš to? A už je tady. Šaší, ty jsi tady. Možná červen. Já nevím, či většinu. No. Červenec, já už nevím. Na Hrádku. Ty jo. Chápeš moc děkujem, to vlastně? Moc vám to sluší, jste hezká rodinka, Renáta Havlíku, moc děkujem, Renčo. Hele. Jo, na PC, moment. Chápeš to? Na YouTube, Twitch a tak dále. Ale moc bys... Hele. Aha. Co jsem našel? Vlastně. No. To je tady na terase. Sašenko, ty jsi byla tady. Tady jsi byla. Lidé, jak je to možný, že ten člověček tam normálně bydlí? Jak tam může bydlet? Proč to to nechceš? Jak tady může bydlet tam Bížišku? Já to nechápu, neustále. Sabina, Anži, co nejvíc spát na břichu, když to půjde. Jako jo, jako, no děláme to nějak problém spát na břichu, ale to si nevydržím dlouho, no. Lásko, co jsem teď našel? Jako chvilku, jo. Hele, a co říká Majsano za Sašenku, hele. To mě poslal těch fanoušek, foto, dívej. Hele, mají snadost, vidíš to? Sašenka, koment. Krásná, Anži. Sorry, tady omlouvám se. Děkuji. Jsem blbec, teď mi tady skočil, ale jen proč ani. A vlastně, když jsem se vážila, to je tak 3 dny zpátky, dneska jsem se teda nevážila. Už máš skoro svoji váhu. A zbývá mi schodit, já to nescházím, ono to jde samo, 2 kila vlastně na původní, jakoby, váhu. Ale ještě potřebuji plus 5 kilo úplně na tu původní váhu, co jsem měla, protože po těch hormonách jsem přibrala ještě 5 kilo navíc. A, takže fakt, jak jsem se bála, že jak to schodím, tak teď to jde samo. Takže do očekávání nebo to, tak nebojte se, půjde to fakt samo dolů. Jsem zhubla. Nebo za týden, co jsem se vážila, tak po týdnu, to je 8 kilo. Mm-hmm. 8,70 je 9 kilo. 9 kilo dolů šlo. Takže fakt, jsem nečekala, že to po týdnu fakt to takhle půjde dolů. No. Jak ten život utíchá? Jo. Já se půjdu za chvíli asi strojit pomaličku a nechám tady ženu samotnou, ať se tady ještě pokecá chvilku, ne? Dotazy. Mm-hmm. Ještě nějaký dotazy? Dotazy, já se jdu strojit. Černé pivo na tvorbu mléka, to jsem slyšela, no, ale moc tomu nevěřím. Chceš něco napít? Nevím, no. Co napít, seš níz? Napít? Jo, nějakou vodu. Takže ale nějaký sport přihlásíš Sašenku. Přihlásíme spíš... Co bude chtít ona? Nebude mi ničemu nutit, uvidíme prostě a... No, mě by se líbilo nějaké tancování samozřejmě, ale že bych chtěl nějaký body fitness nebo něco takového. Ne. Co bude chtít dělat? Ale samozřejmě, co ji bude bavit, tak to bude dělat. Jako, ničemu, prostě nemůžete to dítě k něčemu nutit, když ho to nebaví, z toho pak nic nebude. Nebála ses, Anži, že třeba
Že třeba potratíš, mně se to stalo v 18 letech, bohužel. Já jsem se bála strašně moc a kdo sledoval moje videa, tak ví, že kolikrát jsem byla v nemocnici, protože jsem krvácela nebo bolelo mě příško a tak. Takže jsem se samozřejmě strašně bála a bála jsem se až do porodu, jo, jako vždycky prostě se bojíte, jo. To nejde jinak, to je asi normální, určitě normální, že se bojíte. Chci ukázat? Ukázat? Jo, jako jo, od ty chuvice, tak jsme to. Ještě zeptej se lidi, jak to vlastně funguje. Já to vím, jak se to funguje. My jsme přemýšleli o nějak jako chuvice a to. Já potřebuju takhle třeba, až budu tady sama, ale až bude v práci, nebo třeba jo, na toaletu do koupě, nebo prostě nikam jít. A já vždycky mám strach, jestli je všechno v pořádku, když vím, že spí a to. Takže jsem říkala nějakou tu chuvičku. Nechtěla jsem zbytečně kupovat nějakou drahou, prostě jsem říkala, máte to prostě na chvilku a to. Jsme fakt koupili obyčejnou chuvičku takhle s kamerou, asi za 12 stovek nebo kolik, já nevím teď přesně. A jsem úplně spokojena. Jo, teď ji mám vyplo, protože... V náruší pak slyšíte. Ty ceny jsou levnější, ne? Jo. Jako, měla jsem jako vybranou jinou, že dá se z toho udělat i kamera, jakoby pak do budoucna, jakoby na barák nebo někam. Myslím, stála 3,8 nebo přes 3,000, teď nevím. A pak už jsem říkala na to kašlu a prostě fakt nějakou. Takže úplně obyčejná, takže pak lidi je tady s náma, no. Chce být s náma. No. Chce být s náma, nechceme ho odstrkovat, protože ten pes, on byl hrozně smutný, on seděl tady u dveřích a koukal na nás úplně smutně. No, takže postupně už je seznámený se Sášinkou a to, takže je tady s náma. Co dělá Teďa? Teďa teď je v ložnici, protože oni, když se potkají tady s tím letím rokáčem, tak to se nedá pak streamovat, oni dělají tady bordel. Brikule. Jsi hrozně prýmá, děče, pohody. Jo, děkuji moc. Kolik váží Sašinka, tyjo? Až mi neváží, pediatra, kolik to tak? To tam si 300 gramů, ne? No, takže to bylo... A to už je v pátek, dneska myslím, že už takže v pátek to bylo 300 gramů, takže propouštili nás 2,690 kg. Ne, 890. Jo, propouštili, promiň. Já myslím, po porodu. Ne, propouštili, bylo 2,690 kg, myslím, no a 300 gramů nabrala, takže 3 kg nějak váží. Je malinká. Tak, mám slabou baterii, už zkoukám. Jo. Pozerám vás ráda zo Slovenska, Lidia Kováčová. Zdravím Slovensko a moc mě těší. Zdravím, hosti, mám. To si zvolí. Kabel máš, kde? Já tady. Tam asi. A kdy bude malej Ališek, půjdete do toho? No, ne. Tak to nevím teda. Ještě jsem neodešla od tohohle. Řeknu vám za rok. To bude lepší. Teď bych to nakecala hodně. Jak to bude dál na hrádku s karavánem? To nevím. To je ve hvězdách. Budeš jí vést k Bohu? Jako k Bohu. Ty to máš tady? Ne. To jako to zase nechci nějak to. Děčiny boží. A dala, ukáž nějaké otázky. Tam jsou nějaké. Pozerám, Anži, zdravíme. To už jsem četla. Tak zpátky ještě. Tam. Jak to bude na hrádku? Nahoru, jakoby tam, no. To jsou další. Anži, malá je moc krásná a 3 kila je krásná váha. Jsem měl jen 1,820 kg, když se narodil. Máš další dotazy. Jo, pardon. Ilona Vrlova, ahoj Ilončo. Anži, musíš natáčet častěji, vždycky mi se zvedne nálada. Jo, správně. Jo, určitě, to mě moc těší. A
Budu. Teď se musím jako dostat do toho, do režimu. Do toho mateřství, do toho režimu, to všechno. A víte, jak to je první dítě, až je v tolika letech, prostě člověk musí se nějak to, ale už fakt, já si myslím, že už jsem v pohodě, už ji vím, už ji poznám, proč brečí pomalu. Tak ona brečí jenom, když chce přebalit, nebo když má hlad teď, jo, takže na tom nic není, jakoby, složitější, nebo složitý, jo. Takže, ale už jsem klidnější. A jak stíháš vařit? V pohodě. Ona spínka přes den, takže já přes den uvařím, uklidím. Je pravda, že jako míň spím, jo. Jako je to na mě vidět, ale já nedokážu spát přes den. Jo, takže... Můžete nechat? Vem ho s sebou. Nechceš? Taky. On nechce. Tak on celý oběh hrádek, jo. A plavali no, tak ho nech tady. Jo. A takže jako přes den jako do toho, jako toho docela teď jako hodně stíhám, no, ale kamarádka mě právě říkala, že mám si lehnout i přes den s ní a si odpočinu, že musím teď jakoby trochu odpočívat, nabrat síl. Já pravda pak večer už jsem taková unavená a to, ale nevím, no, přes den, mně přijde přes den líto spát, jít. Lásko, pouka. No, jde, no jo, šikovnej. No, nemšu. Ale počkej. Jak bude Aleš odhánět nápadníky, no? Taky. Ke mně, víš? Ale počkej mě, no, hodně do práce. No, tak to bude takový zajímavý. No, pašák, nešu. Jako s tím letím. Kde teď, já musím teď jdu. Teď je v ložnici. Přes noc, jakoby spínka, ona jako... Jakdy, no, dneska moc ne, jako nespála, spala, šla spát, já jsem je nakrmila. 10. Vstávala v jednu, pak zase mi musela trošku jako vzít na ruce, ono fakt ji stačí takhle držet a ona u mě usne. A pak ji položím a ona zase třeba zjistí, že už u mě není, nesmíš jí líbat. Na hlavičku. Na hlavičku můžeš. A to takže zase chci vzít na ručičky, takže takhle no moc se nevyspím. Ale spala pak normálně od půl. Od 3 do 6, takže jsem 3 hodiny spala a pak jsem se ještě lehla od 7:30 do 9. Takže trošku jsem naspala něco, není, že bych nespala vůbec. A já neusnu třeba v 10 hodin, prostě nejsem na to naučena, ale kdybych si lehla už 10 sní, takže vlastně do té jedny se taky vyspím, no ale bohužel já to nedokážu. Takhle třeba v zimě jo, ale to, nevím, v zimě možná jo, ale teď ještě ne. Jak se cítíš po císaři? Nedělá ti problém zvedat těžké věci? Vůbec. Já vůbec ani nevím pomalu, že jsem po císaři. Tak jsem moc ráda, že fakt nebolí mě jizva, netahá mě to, jo. Prostě jsem fakt úplně spokojen. Já bych šla zase na císaře, fakt. Takže... Co ráda sleduješ na Netflixu? Teď právě sleduju jeden seriál, už jsem teda neviděla asi. No a jak se jmenuje? O jednom pánovi, jak skončil v tom... Nevím, já se podívám, příště vám řeknu, jo? Nebudu teď vykládat po tom seriálu. Ale mám ráda Netflix, no. Mám ráda, dívám se na něj. Anči, každé dítě je jiné a vyžaduje něco jiného. No, mám zatím jedno, takže asi jo, tak jako každý člověk je jiný, že jo, tak to dítě asi taky bude. Někdo je, že brečí, někdo je hodnej. Takže... Ano, právě, že bych se... Kamarádky mě i radí, že třeba se oddechnout, keď mala spí, přesně tohleto, ale říkám, já nevím, no... Mně nejde prostě spát přes den, no. Nevím. Rozplývám na Sášeňko. A tady. Štěpánka, ahoj Štěpánko. Jak jsem psala na Instači, už se rozplývám nad Sášeňko v oblečení mých zvířátek. V obležení mých zvířátek. Jo, tak. Jej, no to co, poču, jo, no, tak to, no to, no. No.
Vím, že některým psali, že mě, že prostě lidi odsuzujou, že tady jsou zvířátka s ní a tak, ale prostě v tom bude vyrůstat a tak jako nebudu to omezovat nějak. Jako je pravda, že jako nechodí k ní jako by blízko kočky vůbec, ty, a ty ani nemají zájem k ní chodit. Jediný říkám jenom Tediček a Finka, ta vůbec, ta jenom podívá se a jde na svoje místo. Jenom ten Tediček, no, ten je strašně miluje. Někdo mě psal, že někdo tam odsuzoval, že jí dal pusinku někde na videu. To ani jsem si jako nevšimla, že by dávala fakt nějak to, nevšimla jsem si. Ale fakt jako nechci, aby pusinkoval, to je pravda. Ale prostě, aby nebyli vůbec s ní jako v pokoji a tak, to ne, to zase jako mně přijde i jakoby i kvůli těm zvířátkům a tak. Teď oni nic nedělají, takže proč bych je nějak odstrkovala. Zvířátky nic neudělají, jinak krásná dcera, moc děkuju. T-sas, nevím, jak to přečíst. No, jinak tady je Movlinka sedí a fakt ta se nevšíma, jo, ale fakt takhle je nenechávám, jako snažím se, jako, aby tady nebyly hlavně ty kočky, takhle sami s ní, protože, nevím, mám takový blbej tady, že bojím se, že aby k ní neskočila do postýlky nebo do kolíbky a tak to ne, takže jako fakt jako hlídám to a nedovolím si, aby ji ublížili nebo tak. Na blbě komenty se vyprdni, jo, tak já jsem upřímná, říkám pravdu, takže můžu vám tady lhát a říkat, ne, prostě zvířátka s ní nejsou, ne, a tak, a říkám, jak to je, takže, ale každý má svoje vyjádření, prostě může se vyjádřit, mě to nevadí, že jenom říkám svůj názor a Daniel, ahojky, hodně zdraví a štěstí vám všem, plánujte něco, ale s Rádkem, karavánem nějaký cesty, vůbec nevíme, co bude, ani nevím, co se v hlavě děje u Aleše, víte, že Aleš dneska je tady a zítra, nebo večer mě řekne, hele, já třeba zítra pozítří odjíždím, takže to je všechno narychlo, takže nevím. Ale něco možná jo, no něco, to on zase nedokáže být v klidu, ale teď, jak je malá, tak fakt jako víc je s náma, je víc malou a těší se víc, jakoby domů, nechce moc, jakoby za bezdomocema jezdit tam být jako nějakou dobu nebo dlouho a tak, takže už fakt to omezuje a víc se věnuje nám. Takže tak. Zdravím, Anži, budete brát malinko mezi ty bezdomovce? Jinak moc gratuluju. Ne, v žádném případě. V žádném případě vůbec nechceme malou spojovat s bezdomovcema, vůbec tam vozit, ani náhodu. Jako prostě, co natáčí, alež to je jeho prostě show a tak, ale jakoby bez nás, bez malý. Takže v žádném případě ne. Ani nás to nenapadlo, ani nenapadlo Aleše, ten ani nechce malou na svém kanále prostě, aby se to nějak spojoval s bezdomovcema, takže ne. Prostě ne. A jo, tam někdo psal, kdy plánuji na Ukrajinu. No, určitě až za rok, protože jako teď ještě je malinká a nechce se mi tam jet takhle s malinkou riskovat nikam cestu. Ona nechce dělat, že nechce. No a teď se protáhuje, dívejte. Jo, ukáž, jak se nám protáhuješ, ukáž. Ukáž, jak se protáhuješ, no. Je pěkně, jak máte stejný iniciál AB. No a tohle to taky, nebylo to úplně, jako že bych vymyslela Alexandra. Bylo to tím, že jsem měla tatínka Alexandra, a jsem šel nám hodně mladej, a tak jsem říkala nějak, prostě jsme seděli, a prostě
ty jména, tak, tak jsem řekla o tátoj, že prostě, že bych ráda, kdyby nebyl proti, nebo tak, po něm, jakoby, Alexandra. A, ale že hned řekl, že ne, že jako jo, že není proti. A takhle to vzniklo a pak jsme říkali, ty jo, a AB. Jako fakt to prostě takový náhody, jo. Já věřím v životě ty náhody, jak to, říkám, s tím jak budem křtít, jo, prostě. Takže tam taky, jo, prostě kmotr Alexandr, kněz Alexandr, křtíme Alexandru. Tedička ukázat, tedičku. No, Teďo, ukáž se. On tam hlídá, on tam má, aha, teď mi to spadlo. On tam hlídá, má tam dobrutku pro pejsky. Dobrutku má, omlouvám se. Sašenky, já úžasno moc děkujem. Je to zlatičko, tak jako pro každou matku to její dítě je nej, že jo? Takže prostě pro mě to je prostě nej na světě, že jo? No, to prostě, fakt nepotřebujete televizi jenom ji pozorovat, jak ona prostě těma prstíčkama co dělá a vždycky takhle kouká na mě, ona samozřejmě asi nevidí, že jo, nějak. Ale když mluvíte na ní, tak když mluvím já, tak takhle hlavičku otáčí, když Aleš, a jo, prostě jak slyší, takže jenom ji pozorujete, prostě je to miláček náš. Co ráda jim? To co ráda jim. To je takový zajímavý. Já mám ráda všechno, já miluji jídlo. Jako jo, já jsem jedlík teda, jo. Ale že bych měla něco takového. Teda, mám ráda, když jsem na Ukrajině, tak ten šašlik, ten úplně miluju. A rybu, jak tam dělají na grillu, to je super. Jako fakt, to je super ryba. Takže oni tam mají toho kapra, jakoby kapr, jo, upečený na tom grillu a pak, dobrota to je. Proč nebyl dlouho na videu Pepa vyskoč? No, protože furt nemáme čas, no, nějak to. Nějak každý má práci, teda jako hodně si telefonujem, to jo, takhle a... Já jsem říkala, kdyby asi nebyly mobily, tak by bylo to i lepší, že by se ty lidi potkávali víc a víc a bylo by to lepší možná, i když jako taky si už teď nemůžu představit život bez mobilu, protože všechno si rychle všechno si zařídíte a tak, ale nejhorší je ty přátelé moc nevídáte, no, když chcete slyšet nebo i vidět, když chcete, tak můžete taky přes telefon, takže všechno si zařídíte telefonem, no, a je to špatný. Pro mě jo, no. Ale krásně, jak se koukat. Tak Dracula, nebo Dragula. Ječti, ona zase těma ručičkama, dívejte. Těma ručičkama nám tady něco ukazuje. Co nám tady ukazuješ? No, co nám tady ukazuješ? Už asi nebaví, viď? Co nás nebaví? Budeš na něj mluvit svým jazykem rodným. Už jsem to říkala ve streamu, že určitě budu ji hlavně ruštinu učit, protože říkám, každý jazyk navíc, to je prostě super. A já lituji toho, protože když jsem byla malá, už jsem jí říkala, že učila jsem si maďarsky, nebo tatínek Maďar, takže učil mě maďarsky. A tak když jsme byli malí, tak jsme se museli jakoby učit, s ním komunikovat. A když už jsme byli větší, už jsme prostě na to kašlali. A lituji toho. Hrozně teď lituju, že fakt jsem to nevydržela u toho jazyku. Protože umět maďarsky, to je taky super, že? To je zvláštní jazyk. Ale budu učit ruštinu. Protože když pojedete
na dovolenou kamkoliv, takže domluvíte se rusky a to je taky super. Prostě budu, proč ne, je to škoda. No záleží, jestli bude chtít ona. Pokud bude pak nechtít, jako maminka se na to vykašle, tak nemůžu ji k tomu nutit. A Janči, byla jsem na nějakém předporodním kurzu? Jana Novotná. Janičko nebyla. Já na to nejsem a nebyla, fakt ne. Já jsem přemýšlela nad tím a pak říkám, nepůjdu se tam nějak stresovat a nebyla. Já na to nejsem. Jak dlouho mám Teddyho? Teddouška máme v dubnu bylo rok. Víte, Teddy? No on zas tady sedí a hlídá. Nepustí ani kočku, nikoho. Alexandra, ochránkyně mužů. Ano, to jsem četla. Je to tak. Oj, já molí. Ne. Ta zaškrábe gauč Rokyho. Tak, tady to je byl B nějaký. Dotaz, kolik jazyků ovládám? Tak jako umím maďarsky, jenom ty základy, jako moc ne teda. A ukrajinštinu umím, ruštinu umím, češtinu umím a angličtinu, to už moc si nepamatuju, ale asi se, bych se dala nějak, dal se nějak domluvit. Slovo ke slovu nějak, tak to by se dala, není, že bych plynule mluvila anglicky, to ani náhodou. Koupíte sášince. Mouli! Ona škrabe a má škrabádla všechno. Co říká tvoje segra na malou? Jako moje nevlastní segra, nadšená. Říká, že je krásná. Byla nadšená. Jsi krásná, mami, pozdravíme z Tyrolska. Henrieta, moc děkujem, taky zdravíme. To se, tady je dotaz vlastně, zeptej se Aleši, zda bude zbyt s děkama 100% konec, nebo se nechá jen 3, ne ještě a bude stále pokračovat. To se musíš zeptat Aleše, to nevím, fakt nevím, já se mu do toho nepletu nějak a co má za lobem, nevím, fakt nevím. To se spíš jeho. Olejník prý kvůli malé nepil? Andrea, jako nepil kdy? Olejník Aleš ještě tady nebyl. A jenom jsme Aleš něco říkal, že mu říkal, že když přijde, že rád bude a že ukázat malou, ale že nesmí být napitej. Ale nic tak to nevím, že by nepil. Třeba ne, nevím. Ale tak jako, to je Aleše věc a jako já nechci rozbírat Aleše, proč, já ho mám ráda, jako kamaráda a svůj život on vyřeší sám a nechci někoho nějak prostě pomlouvat nebo nějak do něčeho nutit. A, každý si vybírá svoji cestu, svůj život si nějak skládá, nebo jak to mám říct a fakt, nechci se o tom bavit. A, říkám, ale že mám ráda. Nechám to na něm. Jeho život. Každý se má starat o sebe, jak se říká, takže já teď mám se o koho starat a mám o koho mít strach a tak a nechci někoho prostě nějak řešit a tak. Ano, jeho škoda. Samozřejmě, že jeho škoda. Já jsem mu řekla, když bude chtít pomoct něčím, určitě mu pomůžu, čím budu moct a podpořím ho. A byla bych ráda, aby aby nepil. A, takže jsem se vyjádřila k tomu a teď je všechno na něm. Samozřejmě, že mi je líto, protože říkám, prostě mám ho ráda jako kamaráda. Tak. Napůl maďarka, Angie, napůl umíte maďarsky, říkám, že umím takový fakt základy, fakt úplně, nem tu dom.
nem to doma dělat obesený. Jo, jako neumím jako plynule a to, takže nepamatuju si. Jsi diplomat a to je primatici maminka krásné dcery Helena Lahenská. Děkuji moc. Pozdravím vás, Koutek, taky zdravíme. Ještě nějaké dotazy? Tady ještě ta René, hlavně ať je zdravá, jo, díky. Ano, přesně tak, taky nechci René nějak řešit. A nebylo by ode mě i fér prostě nějak to řešit. A já si myslím, že mě taky neřeší někde ve videích, takže pokud... Říkám, vyjádřila jsem se k tomu a konec, nechci. Jestli si dotaz, jestli vyhleduje, plánuje odstěhovat se na Ukrajinu nebo zůstat v České republice, určitě stěhovat se nebudem na Ukrajinu a zůstanem tady samozřejmě. Na Ukrajinu budem jezdit, samozřejmě jako baví nás Ukrajina a jako líbí se nám tam jako dovolená, jako strávit tam nějaký čas, ale jako žít a tak, to ne, já bych to tam nezvládla. Já bych to tam nezvládla tou korupcí, to tím všem kolem, co tam je. To já bych, to by mě musela asi zavřít brzy. No, takže ještě další dotaz, prosím. Ona už spínká, no. Na půl. Jako nikdy jsem nevěděla. Tohle mě volal Pepa. A povídá, Anži, pamatuješ si v loni, nebo před loni, jak jsme se bavili u bazénu, a říkám, a o čem, nebo to? A on, no, že si, já jsem říkal, že prostě dítě je víc než pes, prostě, že miluješ to dítě víc. Já jsem tu dobu hrozně milovala, nebo i teď miluju, teď jsem to blbě řekla. Hrozně samozřejmě psy, Tedíka a Finku a tak. Já jsem říkala, že to je na stejno, protože já hrozně miluju toho Tedíka, já miluji Finku a to. Říkal, ne, to je úplně jiná láska, to ne, to je silnější láska. V tu dobu jsem se nemohla představit ještě silnější lásku, co jsem cítila k Tedíkovi třeba, jo, plácnu. Protože jsem to nikdy neprožila, jo, a... A teď už vím, teď se mě ptala, říkala, že to není stejná láska. Jako, říkám, no, jako, je to úplně jiná láska, prostě to je taková láska, že to se nedá popsat, jo. Prostě bojíte se o ní, že bych prostě za ní dala svoje srdce, svoje duši, svůj život, jo. Prostě to je úplně něco jiného. A samozřejmě Tedíček, jako to je taky, já ho miluju, prostě nechci ho taky nějak omezovat, takže když mám chvilku, takže ho vemu k sobě a věnuju se mu, pusinkuju ho prostě, aby necítil se nějak odstrčený, ale fakt tohle to je láska. Hrozně se o ním bojím, jako jo. To je prostě miláček můj. Si mám ráda i Rokyho. Samozřejmě, že ho mám ráda. To víte, že jo. Mám ráda všechny zvířátka, jako já to neodlišuju. Ale je pravda, že prostě třeba ty kočky, ty přijdou jenom, když se jim chce pomázlit, jo. Prostě ty jsou takový spíš teď převážně venku. Víc doma jsou v zimě, když je šeredně, takže jenom přijdou se najíst a už zase na terase ležej. Ale jo, prostě ten Tedíček, ta Finka je víc u mě. Já jdu na toaletu, já jdu kamkoliv, oni jdou spíš převážně jakoby Tedíček, prostě jde se mnou. Takže tam to je, jo, že ho mám pořád u sebe, tak samozřejmě víc ho mazněňkuju. Helena, máš velké srdce, co tam vejdu. Zvířátka Sašinka je prostě nejvíc, samozřejmě. O, promiň, co mě zbudila. Jo, se vejdou všichni, bych se nedovolila. Je omezo, pojď se nám ukázat, pojď, on je tady, dívejte, pojď, on
neboj, pojď sem. Pojď. On tady sedí a kouká. Víš? Ty tady sedíš a koukáš, no, on nás hlídá, víš? Jsi náš hlídač? No, takže to je prostě, ten úplně miluje, no, Sašenku, to je jeho holka, víš? Jsem říká, počkej za rok, ještě začne táhat. Za odsas, víš? Samozřejmě, já jí to nedovolím, já jí to budu vysvětlovat, ale... Tak. Jste hrozně statečná ženská, fakt vás obdivuju, jak probíhal porod, bylo vše oká, bala jste se. Děkuju. No, statečná nejsem, samozřejmě, že jsem se bála. Já jsem se hlavně bála, aby byla malá v pořádku a aby se jí nic nestalo. Ale jinak jakoby takhle toho císaře nebála jsem se. Bála jsem se spíš voní a tak. Je pravda, že když jsem přišla na sál, jak tam bylo 5 lidí nebo kolik, tak jsem úplně byla, říkám, ježiši, vás tady je tolik na mě. Takže pak mě položili, že jo, na ten stůl, nebo co to bylo, na ten operační, takže jsem tam to, takže teď mě to tam rovnali. Já jsem úplně obdivovala, že každý dělal svoji práci, ale rychle, jo. Takže já jsem se úplně jako koukala, co se to děje, protože jeden jednu ruku vzal, druhý druhou ruku, teď mě to tam rovnal, jo. Teď přišel gynekolog, teď hned mě to taky narovnal, teď mazal břicho a tak. A teď to tak všechno rychle šlo. Jo, prostě jako spěchala, jako kdyby něco se má stát, jo. Já jsem byla vykulená, že se mě i ptala, jestli mám poprvé narkózu. Říkám, že ne, ale prostě tohle to takový rychlý, takový byl špatný pocit byl. Ale fakt, jako líbilo se mi, že to tak krásně šlo, když pak anesteziolog řekl, my jsme připravení, pokud budete vy tam připraveni, tak jdem na to. To si pamatuju a úplně vím, že jako, jak pan doktor řekl, jsme připravení, to si pamatuju do teďka. A tak mi pak dali tu mat na chodbě a šel Aleš si Sašenku ke mně, takže tak. Takže ještě poslední dotaz a budeme končit. Zhubla jsem zatím 9 kilo, nebo docela dost. To jsem dostala od manžela, dostala jsem, to už jsem někde ve videu možná mám, jak jsem přijela z nemocnici, sádu šperku. Když jsem se probudila, jak mi bylo, když jsem se probudila z narkozy, no, moc dobře ne. Vím, že bolelo mě, tak jsem tam něco křičela, ať mi něco dají na bolest. Hrozně mě bolelo, pak mě dali injekci. Stejně jsem cítila tu bolest, pak mi dali ještě čipek, protože už já jsem chtěla ještě jednu injekci, řekla, že ne. Takže jenom čipek, protože jsem dostávala injekci až po 6 hodinách, takže asi nemohli hned 2 dát. Takže, ale pak už v pohodě. Mě dali tu injekci a čipek, tak už jsem byla docela v pohodě a už mě pak nebolelo nic. Pak jsem dostala další za 6 hodin injekci, takže super. Takže tak. Tak jo, lidičky, tak moc děkujem za rady. Takže jsem se dozvěděla, že budu jakoby odstříkávat vlastně po velké pauze, jako po aspoň po 5 hodinách, dám si tu plynku, stáhnu si prsa, takže doufám, že to mlíko přestane se vytvářet. A vlastně ten poporodní pás budu nosit vlastně celý den, sundám ho jenom na noc. A jinak moc děkuju za váš čas a za vaše rady. Tak jo, tak příště vám něco natočíme si Sašinku, třeba nějaké momentky. A spojím to a hodím vám videjko. Tak jo, Pavlínka Hruba, moje děkujeme taky. Děkuji moc. Mějte se moc krásně. Pa, pa, pa.